Na severu Konga mám totiž stále nevyřízené účty. Na nic nečekám a vydávám se do 500 km vzdáleného města Wesso. Řeka Likwala, Oui, mezi Mbomou a Etumbi. Poslední den v Národním parku Odžela. Jsem v ubytovně v Etumbi, je to naprosto skvělé osvětlení. Funguje to tak, že když se zvedne, tak svítí. Když se spustí, tak zase zvednu, svítí. Takže když jdu spát, tak ji spustím. Naštěstí tu mám ještě lucernu. Mám za sebou 100 km z města Etumbi do Makova. Vypadá mi, že neexistuje asi nic pohodlnějšího než plastová židle. Jsem tady v místní restauraci, která vypadá nádherně. Kuře s rýží. Tady menu dne. Tohle do zákulisí. EET tady teprve zavádějí. Nejprve je třeba dotáhnout deratizaci. A tady jídelna připravená pro mnoho hostí. Voda, nezbytné pili, papričky a umývárna. Taky bych se mohl trošku umýt. Na dalším checkpointu je Rušno. Jiná protipytlácká jednotka z parku právě zastavila autobus a našla podezřelý balíček. Spoutaný krokodýl čelnatý, co by živá konzerva a uzené sloní maso. Dáma lže a bude mít sakra problém. Já zatím pokračuji v jízdě na sever. Je dost dobře možné, že jsem poslední zahraniční cyklista, který se tudy prohání na kole po nespevněné cestě. Čínské firmy totiž na severu Konga stavějí silnici asfaltovanou. A tento rok bude dokončena až na samotný sever do města Wesso. Zastavil jsem se na jednom z čínských stavenišť, kterých je v okolí Národního parku hned několik. Tady ve vesnici Mojoj byla před několika dny nalezena dílna na zpracování slonoviny, přímo tady v tomto areálu. Čínští dělníci, kteří se za dne horlivě věnovali pokládání asfaltu na transkonžskou silnici, se po večerech jistě ještě horlivěji věnovali vyřezávání do slonoviny. Za oceán tak putovali už hotové, snáze přepravitelné výrobky. Poté volám překupníkům do Souanké. Oui, ça va bien, ça va bien. Je suis arrivé à Wesso. Mhm. Bon, merci. Alors, à demain, mon frère. On est ensemble. Merci, bonne soirée à vous. Tak to by bylo. Slonovina je připravená. Bicykl ukládám do bezpečí a posledních 300 km stopuju náklaďák. Soyez le bienvenu. Oui, merci. Aladi. Oui, comment ça va? Ça va bien, vous? Bon. Tu n'auras jamais de problème. Nous, on est assis comme ça à Yaoundé. On vient avec ça, on nous livre sur place. Oui. Mon problème, c'est quoi? Mon problème que tu dois connaître. On cherche une maison bien clôturée. Par exemple, maintenant à Yaoundé. Oui. C'est 110 000, 120, 140, 150, selon la grandeur. 370 kilos. Oui. Ok. Et la taille, c'est comment? Il y a beaucoup de tailles. Transporter à Douala, ce n'est pas un problème. Parce qu'il vient avec une voiture qu'on fait les cachets sur ça. Ah, mais... Regarde. On paye aussi ça, un truc comme ça. Oui. On paye les bananeries de Penjala. On met dans le conteneur, mélangé avec ça. Oui. Bonjour, merci. Bonjour. C'est vous? Comment? Bonjour, ça va bien. Navštěvujeme jednoho z Amadouových dodavatelů. Voici, ça veut dire femelle. Ça, c'est une femelle, non? Oui, si je prends ça. S nastraženou kamerou čekám v pokoji hostince na ilegální dodávku. Comment? Oui, ça va. Buší mi srdce jako o závod, je to na mě jistě znát, ale Amadou nic nespozoroval.
z kalhot vytahuje 2 malé kly, které jsme viděli ten den ráno. Neznalý ještě končských zákonů mám za to, že toto video postačí k usvědčení a odsouzení překupníka. Mýlím se. Pouhé video jako hlavní důkaz nestačí. Je třeba rozehranou partii dohrát až do konce a překupníky naservírovat jinak pasivní policii in flagranti jako na stříbrném podnosu. Uprostřed noci se setkáváme s Kameruncem Abdul Azizem. Jeho jméno si pamatuji napsané na jednom z klů z fotek od Zlatokopu. Ah, vous avez la balance. La route. 3 kilos. C'est que ici là c'est des moyens comme ça. Tu vois, non? Il y a les gros, les machines, tout ça. Ouais. Alors 85 kilos ensemble. Ouais. Ça dépasse. Ça là, ce qui est ici là, ça dépasse. Další večer se setkáváme s velkým šéfem, malýským překupníkem Ibrahimem Djale. Žádný z překupníků se mi neodvažuje přímo ukázat větší množství slonoviny. Přeci jen se mezi nimi noví, navíc podezřelý běloch a ani Amadova přítomnost veškeré jejich obavy nerozptýlí. Dalšího dne se proto na motorce vypravujeme 100 km do Amadova rodného Kamerunu setkat se s jeho známým, také muslimem z kmene Bamun. Problém je, že moje kamerunské vízum už dávno vypršelo. Problém ovšem řeší Amadu, který má s policií na obou stranách hranice více než vřelé vztahy. Jsem tedy de facto ilegálně v Kamerunu a jedeme dál. Naším cílem je hraniční obec Ntam. Výřečný Nji Mahmuda je zdánlivě obchodníkem v malém vetešnictví a nabízí také řezbářské umělecké předměty. On t'amène ça. Face à face, tu vois ça, tu payes comme les beignets comme ça. Comme ça, tu gagnes. Beignets. Maintenant, on va payer ça maintenant. Parce que c'est une bonne chose que ça qui va t'aider. Jen pár centimetrů pod povrchem hlíny v kuchyni ukrývá Mahmuda něco ze své slonoviny. Mačetou ji našel zcela přesně. U nás se chlapci říká, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. 2 páry malých klů, snad něco přes 2 kila. O týden později jsem už v hlavním městě Kamerunu, Yaoundé. Vrátil jsem se do Konga pro kolo, projel cípkem Středoafrické republiky a pak nákladáky a taxíky do metropola Kamerunu. Amadu už měl na mne čekat. Vítáme se jako bratři a na oko s ním u skutečného realitního makléře vybírám naši budoucí vilu, sídlo biznisu. Amadu se dušuje, že své kolegy přesvědčí, aby mi slíbenou slonovinu přinesli. Akce na polepení překupníků se včera nezdařila. V noci mi na hotelový pokoj měli překupníci přinést 140 kg slonoviny, v přepočtu asi za 800 000 korun. Bohužel z nějakého důvodu na poslední chvíli z toho vycouvali. Teď se vyjednává, jaký bude další postup a hra na kočku a myš bude ještě nějakou dobu pokračovat. Do vyjednávání je už v tuto chvíli zapojen také tajný agent z nevládní organizace Laga. Říkáme mu George.
J'ai réfléchi que sur ma tête, tu vois mes yeux, je n'ai même pas bien dormi. Et dans la vie, hein, et nous les hommes, quand on voit que tu as ouvert une route qui peut t'aider avec ta petite famille aussi, les gens veulent les casser. Stojí to hodně nervů a výsledek nejasný. Uvidím. Za 5 minut mají na pokoj dorazit překupníci s malým balíkem slonoviny. Nebude to sice žádná velká zásilka, ale jí to postačí, aby se je zatklo a narušilo celou jejich skupinu. Držte palce. Tu noc boží mlýny zamluvili. Mahmuda dorazil do Yaoundé a agenti z Laga zalarmovali policii. Inšallah jdeme. N'est pas disponible pour l'instant. You don't enter my room. You go see all that stuff. Okay, small time. Mahmuda vytáhnul kli schované v kanistru s palmovým olejem. Mahmuda. Oui, il faut que je sois là-bas avant que vous allez ici. Okay. Telefonát Georgeovi měl být pokynem pro příchod policie, ale ta chvíle se neskutečně vlekla. 15 nekonečných minut. Ouais. Georges? Oui. Bonjour. La police. Ok. C'est la police. Ne vous sortez pas. Parlez. Doucement. Oui, monte à 204. Beaucoup de trucs, oui. Non. Non. C'est pas pour ça. On attend encore une personne. C'est pour lui, c'est pas pour nous. Ça, c'est pour l'autre. Ten nesmírný pocit, který prožívám, ani nelze popsat. Tak ho nebudu popisovat. These guys just in the past, in the near past, were basically killing a big herd of elephants. There are no independent poachers just going around poaching and maybe trying to sell things. There are people who are organizing everything. They have the contacts, they have the knowledge about the trade. They've been building it over many years. We can imagine 40 killed elephants over a short time of a shipment, maybe a month, maybe 3 weeks. And that's something that is regular. We want to make sure that the stories of these guys is well spread in the media, so that when these guys are arrested now, it will be in the media tomorrow. More important is the aspect of breaking the trust between the traffickers. So the story is that they understand that somebody was actually trying to trap them. Somebody infiltrated their network, tried to be a part of the trade, but actually betrayed them and put them in jail. That is very important because, again, it's not a poacher that is poaching elephants and trying to sell something. It's an entire organized crime network. And that network is based over trust. It's based over two people that trust each other so they can continue to make this business. That chain of commerce from Congo to Nigeria, to Cameroon, to Nigeria, to China is a chain of commerce that really needs trust. So when people start thinking, wait a second, maybe that guy that comes to me now is actually a spy. It basically limits the opportunities for trade. It disrupts their own activities because it builds distrust inside the system. And once you have distrust, things are getting far more difficult. You're not as easy to make the right deal with people. So it kind of slows down any illegal business that is out there. That effect is very important for us also to spread. They are not really safe. And anybody that they think is another trafficker may actually put them in